Teď ho vítá Tuča v Glínu u dalšího videa. No teď je to Roblox. Asi už vidíte, já mám něco vlastní, no já mám VIP. No já jsem ten nejlepší, který má ten VIP, ano. Já měl kočit, ale já to ani naším, já mám kočit, co je tráva jenom na kloste pomalu hodně, ne takhle rychle. No tam a tam my mohli taky. Potom půjdeme sem. Je dobrý ten skate. Ale bohužel nevím ještě jak sundává. Myslím, že musíte si stát. To opravdu český bohut. Ty vago, že nefunguje jetpack. Ani failový. Sakur ta bug, tahle je celá bugnutá, nepřijde. Tak ludo pitlo pláče. Sakuru. Aspoň já mám tady, jo? Chodu. Co to bylo? Co to ti bylo? Já právě ten čip jako nepochopil. To udělal se jako. Místo je má... Ogbub. Co teď bylo? Pochopil já. A ty bomby jako. Co to je šablboč? Ty vago, taková klavina objeví tady dýše, která má aspoň malinko vazíku. O, není jeď. O, je. Tak už já to nedosáhnu. Kdo tady do pohlal je největší cvok světa? Já to prohlál. A nejsem čvok, ale se to. A může se to ten Roblox a mě to bugalo. Asi já tam měl šuštat, Adam. A božu nějaký kamarády. A sbírám blavy kamarády. Itad. Obol blan. Doufám a přijímu. Než už snad tak blbý. Hlamia, nače.
Máme asi náče. To je jedno. Stejně na mě to budeme to udělat. Co teď je? Na kataluka? Aha. Sakl! What the fuck? Co to bylo, sakru? Sablbost. Kam lava, bude tu lava, blesi tu bude lava, opravdu nekecáme, jako bolci nekecáme, hele jako nekecáme, nekecí jako na, což tady jsme tady pošliče. A já jdu přistát na místě. Nebo taky naopak. Oh, flat world. Já jít sem. Ten balák. Mě líbí ten balák. Tady je co teď? Teď nevím vůbec, co to je. Je nějaká láva, která svědá, nebo nějaká voda. Nějaká jedovatá voda asi. A já to pochopil. Máme tu novýho. Pan budu taky. Au. Konče. A já jdu přistát. Wow, to není dobrý, to je kobla. Znáte koby ne? Kobly 11. A ne, chci kopilovat, jdu na víc, jaký ten seriál. Až mu svůj luk, bum. A tady no, já dám třeba, jo, potáte, je lepší, já myslím. Asi já nevím, já neznám všechny nunžaky, já znám ty jako selvy, ale ne, a něco jiného je nunžaky, snad všechny jako na světě, to je český pamat, to je hodně velší, asi, já nevím. A musíme dát i všechno i pádem. To já už mám. Hele, mám už dosna. Ty bu, tak to liš. Odděláte jako... Počkej, ty já... To je pravdý skate, Twitch. A já úplně nečekal, tady bude. A já vůbec nečekal. Aha, hledá. A jdeme přistát. Ufa! Ufa! Čaku. Tady UFO, tady UFO. Alá, lalá, tada. Kam? Aló, tada, tada. Jo, a brum. Čet, ještě dál, jo? Ustánovat. Sválně. Oh, tak do pytle, teď bude cake. Teď nevím, o čem to je. Doslova to nedává logiku. Doslova už.
robíme dolty. Já myslím, a jsem pasty. Skolo. Tak kde mám jíš? Tady. Tak. Je super malý, jo, to je nejlepší. To je super malý, jo, to tam tančí takový ty věci malé a super malý. Jo. Tady. No. A je lepší mít jenom tady do vlastně. To je o hodně lepší. Jenom mít tady do jako rychlost. Jenom to jako to nejde. Nejde je týhat. A přijde a teď to baglo. Teď obojí musíme mít. Baglo to nap, ne? Co? Vidíte to? A teď mít kapku tam je. Kapka někde. Musíme tady někde je kapka. Teď nevím, kde je šakru. A chci mít kapku. Je oheň třeba. To myslím, a ještě Niko vymýšlím. A nesám to ještě. A teď jsou meče. Musíme Nika mít. Kam jdete? Nikam neletím. Jo, jsme dobí. Jo. To jsou jediný nunčaky, které tady jsou. Shakuru in Maka, I'm a common amono. To meaning the chinesky, jelly, jello, sweeto. Ale tady je. Tady je tak, tak to já myslel v celou dobu. Jo a jsme ty bublině, jak já si říkal, já nešekal je bublina. Teď je point. Point je dobrý. A to nikdy můžeš zabíjet. To dokonce, ale když zabijete mečem a odává peníze, myslím. Ty tady, ale nevím místě, proto tam bylo points, myslím. A nevím to ještě. Tady dáme skate. Saše. No, naše to všechno. Takový vypadá, že si kam on neunese všechny. Začím pohovat na čelí. Malý pohled je tady. Tak. Oh, de- fuck! Jsou daleko tady. Mouchají. Už, jako už mohu. Hele, kde to je? A dám všechny. Hele, ty do háje, jo? Než ty mě. Vod! To je nějaký nový, o to ani nevím, a to je. Opravdu nekecám, ale.
Jak to je vůbec, jo, tady jen skate stojí tolik, jestli na to nemáme. Začáknu! Netyhnu já to. La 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 la. Já jsem prostě genu! Padlou myš, to není nic novýho. Jo, vůbec. Ufo, na ufo, začíme. Bobo, a kde to bylo? Teď je totálně rozpadla. Pádem, já ho nenatočím video, protože to misí to nejde mlad. Stejné, že by mi měli asi končit. Chat skribolt? Jo? Jo, chat? No asi ne. Prvně! Faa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 a
Robloxu. Ale můžete takhle ještě načistit. Co to bylo? No je, no. Doufám, aby video líbilo, dejte like, odběr. A když like, můžete napsat plus. Já like plus můžete napsat do komentářů. To dáváte vlastně pět. To já vymýšlel. Já jsem genius. Apa. Ne, co? Je to vypnutý? A ne, asi ne.